Ečno. Dobrý den, já jsem Martin. Mám takový dotaz. No, nechal byste se ostříhat za 10 000 korun? Ne. Dohola? Ne. Za 15 000 korun? Ne. 20 000 korun? Ne. 25 000 korun? Ne. Vůbec nechci. Já si myslím, že by vás, že by vám slušelo. Nedáte to. Ne. Poslední slovo? Ne. Tak děkuji, hezký den. Hezký den. Byla byste schopná za 10 000 korun se oholit dovolat? Ne, určitě ne. Se ptal svých lidí a že potom zebrali 10 000 korun na pizzeri. Ne, to je podle zákonníku. Dám 60 000 korun. Určitě ne. Dobře, tím pádem vám přeju krásný den, hodně štěstí a mějte se krásně. Hezký den, nastranou. Já jsem Martin, dobrý den. Dobrý den, Lucka. Přeju hezký den. Já mám takový dotaz. Chtěla byste peníze? Peníze. Potřebujete peníze? Samozřejmě. Chcete hodně peněz? Chci hodně peněz. Výborně. Chcete vyhrát nebo chcete cash? No cash určitě. Já mám pro vás nabídku. Jo. Ano. A o co se jedná? Já bych byl třeba pro, že bych vám nabídnul 10 000 korun, když vám můžu oholit vlasy. To určitě ne, jako. Jedná se o peníze, jste řekla. Tak přidáme. To je sice krásný, ale za 10 000 vlasy určitě ne. To, díky, ale radši ne. Pojďte. Ne. Já si myslím, že to je pro vás. No, to možná, když dáte nebo něco víc, ale jako 10 určitě ne. Dobře, teď jste dala další kartu na stůl. Takže nabízím 20 000 korun. 20 000. No. 20 000 korun. 20 000. Jako teď hned tady, jo? Ano, tady. Strojek mám u sebe. Je už takhle připravený. Dobře, já vás nebudu napínat, já vám dám 25 000 korun, kemnete. Co mi na to? 25 000 korun. Na ruku. 25 000. Tak OK. Můžu? Můžete. Souhlasíte s tím? No teď už mi nic jiného nezbývá. Až si zobereš. To by si možná něco dostala. Jako ne. A poslím tomu. Urobí jednu podpačku. Takže poslední přátelé máme vlásek tady a jsme dohola. No výborně, takže já vám moc krát děkuju. Tady máte slíbený peníze. Můžete se to přepočítat. No, to si to přepočítám. Dvacet pět. Takže jste spokojená? Ano. Vlasy si vemte. Samozřejmě. Vlasy jsou vaše. No, děkuju. Jsem vlasy. Tak děkuju. No, já taky. Tak hezky, naschledanou. Mějte se hezky. Hezky den vám přeju. Děkuju. Ečno. Dobrý den, já jsem Martin. Mám takový dotaz. No, nechal byste se ostříhat za 10 000 korun? Ne. Dohola? Ne. Za 15 000 korun? Ne. 20 000 korun? Ne. 25 000 korun? Ne. Vůbec nechci. Já si myslím, že by vás, že by vám slušelo. Nedáte to. Ne. Poslední slovo? Ne. Tak děkuji, hezký den. Hezký den. Byla byste schopná
za 10 000 korun se mohli dovolat? Ne, určitě ne. Se ptal osmi lidí a že potom zbrali 10 000 korun. Ne, to je podle zákonníku. Tam 60 000 korun. Určitě ne. Dobře, tě pár vám přeju krásný den. Díky, ale radši ne. Pojďte. Ne, ne, ne. Já si myslím, že to je pro vás. No, to možná, když dáte o něco víc, ale jako 10 určitě ne. Dobře, teď jste dala další kartu na stůl. Takže nabízím 20 000 korun. 20 000. No. 20 000 korun. 20 000. A jako teď hned tady, jo? Ano, tady. Strojek mám u sebe. Je už takhle připravené. Dobře, já vás nebudu napínat, já vám dám 25 000 korun. Hodně štěstí a mějte se krásně. Hezký den, já jsem Martin, dobrý den. Dobrý den, Lucka. Přeji hezký den. Já mám takový dotaz. Chtěla byste peníze? Peníze. Potřebujete peníze? Samozřejmě. Chcete hodně peněz? Chci hodně peněz. Výborně. Chcete vyhrát nebo chcete cash? No cash určitě. Já mám pro vás nabídku. Jo. Ano. A o co se jedná? Já bych byl třeba pro, že bych vám nabídnul 10 000 korun, když vám můžu poholit vlasy. To určitě ne, jako. Jedná se o peníze, jste řekla. Tak přidáme. To je sice krásný, ale za 10 000 vlasy určitě ne. To. Takže poslední, přátelé, máme vlásek tady. Jsme do hola. No, výborně, takže já vám moc krát děkuju. Tady máte slíbený peníze. Můžete se to přepočítat. No, to si to... Vymnete. Co mi na to? 25 000 korun. Na roku. Tak OK. Můžu? Můžete. Souhlasíte s tím? No teď už mi nic jiného nezbývá. Až si zobereš, to by si možná něco dostala. Jako ne. A pošli domů. Urobí jednu podpadku. Máte, jak já vím?